Vážení cestující. Mezistátní vlak Nikchtjet číslo 456 Nikchtjet společnosti České dráhy ze směru Vilenhauptbahnhof pravidelný příjezd ve 23 hodin 7 minut přijede k prvnímu nástupišti na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Wroclaw Głowny, Berlin Hauptbahnhof a Berlin Charlottenburg pravidelný odjezd ve 23 hodin 50 minut. Lůžkový vůz číslo 359 do stanice Varšava Vschodní a je řazen za lokomotivou. Vůz druhé třídy číslo 357 do stanice Varšava Vschodní a je řazen uprostřed vlaku a lůžkové vůz číslo 256, 255 a 254 do stanice Berlin Charlottenburg jsou řazeny na konci vlaku.